zmocnit toho jeho práva vlastnit státní kasu, ale mohli tomu státní, tomu císaři, rakouskému císaři ulehčit, že to jako budou dělat za ním a tam dokázal manipulacím a machinacím, které ten císař vždycky nerozuměl. No? Čili oni si hrabali taky pro sebe, nejen pro císaře. Oba byli zloději, jo? Ale oni si začali hrabat taky pro sebe. A tak se najednou stalo, v Rakousku, Hersku, to bylo myslím v 17. století, že z trhu vymizely peníze. Najednou zmizely peníze. Mince tehdy. Nebylo minci, nebylo peněz. Takže nebylo za co kupovat, co prodávat. Hrozilo to hospodářským kolapsem. Jo? A teď se naprosto spontánně stalo, že lidi začali sami vydávat papírky, kde jako dlužní úpisy, a tyto papírky začaly mezi lidmi kolovat a hospodářství běželo bez státních peněz. To běželo půl roku. No? Načež si to bankéři a státníci uvědomili, tak okamžitě se zase na trhu objevily peníze. Takže jde to i takto, jo? Ale není to dokonalé. TSO má jiné řešení, no, ale máte ještě. Ne, dobře, jako půl roku mi přijde příliš krátká doba na to, aby jsme mohli říct, jestli to tak funguje nebo ne. Ale nebudu to spokojit. Teď historie... k tomu jiná otázka. No. Jakoby umožní ten systém, teda jakousi akumulaci kapitálu, typu burza nebo něco takového. Totiž, já to znamená decentralizací. Umožňuje akumulaci takového kapitálu ve financích, který je podložen božím. No, ne tím, že se jenom natiskne. To neumožňuje. No. A kde je to ocenění nějaké třeba budoucí hodnoty? Já rozumím. Co to je ocenění budoucí hodnoty? Co to je? No, nebo když chcete udělat nějaký projekt, dobře, každý ten dlužník vygeneruje nějaký peníze, mě by zajímalo, kde se potom bude dát posoudit jakoby celková mohutnost nějaké větší, menší ekonomiky, protože zase neodsuzoval bych ekonomiku jako takovou sakum prdům, protože pak, když někde dokážete akumulovat kapitál kvůli nějaké dobré myšlence, tak aby byla realizovatelná, tak zase to jsou ty křídla větší či menší, které můžete získat. Jo? Přece není jakoby problém v tom. Já chci zareagovat, já mám pocit, že rozumím otázce, že třeba kdybychom chtěli, ne, že bych chtěl, ale postavit ten lín, takže na to nebudeme mít prostředky. Přesně tak. Já se domnívám, že možná bych předal slovo, že to je zase na nějaké smlouvě a že budu prostě dalších 15 let ze svého toho, co vydělám, budu přispívat, z toho se to bude financovat. To ne, že se to zaplatí teďka, jo, že se teďka hned ten první rok tady nahromadu 40 miliard, ale ono se to bude stavit 10 let, tak se to bude rozmělnit do těch 40 miliard, co bude. Jo, a kdo do toho půjde? Jo, jako by když tady no teďka se prostě někdo se rozhodne dneska, udělá na to biznis a my ten jeho biznis zaplatíme, ale přitom všichni dělali tu svoji práci, ale vydělal na tom jenom nějaká malá skupina lidí. A tady bych zareagoval tady na to pána, že ten stát něco garantuje. Já jsem chtěl poprosit, jestli můžeme hlasovat. Kdo máte pocit, že já jako zdravotnictví mám pocit, že negarantuje. Silnice stojí za prd, armáda v podstatě nevíc. Kdo si myslí, že stát něco garantuje? Pojďme hlasovat. Vedněte ruku. Jeden si tam myslí, myslím se teda, dva. Otázka, či si... Osoba, jsou garantujeme, přesně tam, já bych to strašně rád jeden. To si garantujeme my sami, to co máme, tak to nestáv, to jsme my. Já bych připomenul, velice snadno jsme přišli zásluhou několika lidí do Československa, tak si musíme vládat České republiky, i když má různé chyby, ale to jen přijdeme taky, tak jsme přišli do Československa. Kdo je to Československo nechybí? Někdo je důležitý v silnějším státě, než když teď máme charakter. A čemu potřebujeme silnější stát? Aby jsme nás třeba Rakušané nemohli dovolovat. A co pak si na nás dovolují? Co pak si dovolují? Já jsem si nevšiml, že bych měl cestování Praskovi. Když už jste teda vzpomněl to oddělení Slovenska, tak kdyby se ve škole učila pravdivá historie, tak bychom se dozvěděli, že odloučení Slovenska, jednak přifaření Slovenska k Čechám byl Masarykův umělý tak, to naprosto historicky k sobě nikdy nepatřilo, to Slovensko patřilo k Uhrám, ale už ve středověku se čeští panovníci slavnostně vzdali jakýchkoliv nároků na Horní Uhry, tedy na Slovensko. Stalo se tak v Trenčíně
A byli to panovníci Přemysl Otakar II, Jiří z Poděbrad, Karel IV, ještě jako moravský markrabě a jeho otec Jan Lucemburský. Čili panovnický rok český se slavnostně jednou proždy vzdal Slovenska. Takže k tomu odtržení došlo naprosto logicky a historicky odvodnění. Jo? To nebyla žádná svoboda. To nebylo referendum. Dobře, ale pojďte se vrátit ta myšlenka. Ale já myslím, že to je historická pravda. No, ale to rozhodně. Ale já bych som chcela poprosit, že tu začíná veľmi emocí. A já bych som bola strašně zvědavá na to, čo je ta prednáška, lebo toto nevyriešíte teraz. Ale potřeba skutečně to přesvědčení, že stát nám něco garantuje, toho je třeba se zbavit. To je skutečně něco, co nám ten stát nějakým způsobem zkazuje. Já bych to skutečně souhlasit, jako zbavit je podle mě špatný pojem. Musíte ho něčím nahradit. Ta instituce jako přece není prach špatná tím, že je stát. To, že je jako reprezentace, to je Možná, že bychom se to dověděli, kdybychom tady nerozebírali ty boční problémy, tak bychom se to dověděli, protože máte zámce dnes předměst. Ale to nemělo by smysl, aby něco přednášel, kdyby každý z vás neměl pocit, že všechny námitky, které má, nemohou uplatnit. Čili nechte ho mluvit. Já myslím, že prostě mluvím k věci a můžeme se tím dostat nějakým upřesněním. Jo? Jestliže jsem tomu neporozuměl, že teda zrušit a zničit, a já tady nejsem přednášející, já mám právo se ptát. Zase to týkáme principu, jo? Takže principu platí. Pokud máme předsudek, jo? Ničím ho nenahradíme, napřed se musíme zbavit předsudku. Teprve potom můžeme něčím nahradit. Takže instituce státu je, jestliže špatná, je třeba je změnit. To je politické systém. Teď se rozdíme jak. Nebo kam, kde je další vývojové systém. Evropa národů. No, vy už chcete hotovou věc, ale hotová věc tady jeden, tady se zase vyruje už hotový nějaký. No jo, to je svou už předkládá hotovou věc. Jenom, aby to lidi pochopili přijali. Takže my tomu jako nedošli, tak to myslím. Tak teď jsme se bavili o tom, že jediný oprávněný k tomu vydávat peníze je každý, kdo něco produkuje. A vydává to jako svůj dlužný úpis. To prostě snadnění změní. To se týká tedy lidí, kteří žijí v té dolní trojnosti. No, trojčlenný sociální organismus v našem podání má horní trojnost a dolní trojnost. Jo? Takže v té dolní trojnosti se takto děje v takzvané ekonomické organizaci, hospodářské organizaci, kterou může být živnost jeden člověk nebo zaměstnanost lidí. Tam má svá pravidla zase podle TSO, kde neexistují mzdy, ale podílí. Ale to teď nebudu rozebírat, že to jsme teďka mluvili o tom, že tedy producent zboží je oprávněn vydávat peníze. No? Ale protože těch producentů je tolik své lidí, tak je to potřeba, aby to někdo tím způsobem tyto peníze nebo to vyprodukované zboží, aby ho někdo evidoval a podle toho vydával hodnotu peněz. No? A na to máme horní tročlenou sféru, tři sféry, ekonomiku, politiku, a kulturu. Takže ekonomická sféra se stará o to centrální řízení, aby bylo na trhu pořád stejné množství peněz, jako je zboží. Tečka. Jaký je rozdíl tedy mezi tím současným systémem centrálních bank? Centrální banka po dohodě se státníkem natiskne peníze podle počtu dluhopisů a hodí je do hry jako inflační. Jo? Kdežto? Bez ohledu na zboží. Bez ohledu na zboží. Kdežto ekonomická sféra vydává peníze v hodnotě zboží, jak to statisticky zhrábne od těch producentů. To je ta ekonomická sféra, nebo ta hodní členost. Je to osoba? Ne, ne. Je to, to je jakoby institut, jo, kam delegují lidé svoje zástupce, kteří tam nemají žádnou pravomoc. Ten zástupce přichází do té horní sféry něco jako hromada v těch kelských kmenech, jo. Oni se tam sejdou, aby rozhodli o konkrétní věci. Oni rozhodnou, začneme to s těma penězma tak a tak, protože nás tomu pověřili ti naši voliči. Na tom se zhodnou a zase odejdou. Dá to řídí třeba soukromá instituce. No. Jasně.
Já jsem vůbec nikdy nerozdělil. Možná ještě jako, že jedni jsou za to víc či méně placení, což stejně se ukazuje, že jaká míra ode mě jim To ekonomická sféra vydává peníze v hodnotě zboží na trhu. Ostatní libovolně. No já nevím, jak bych to nakreslil. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli je míněno zboží jako službu. Ne. Tak potom za co se platí Bohišovi třeba? Služba vstupuje tady do tohoto procesu ekonomického jako něco, co se nazývá protáčení peněz. Jo? Že ten, kdo poskytne službu, utrží peníze, za které si koupí zboží. To zboží to musí být na ty peníze. Služba jenom urychluje protáčení peněz. Čili ne na služby, ale na zboží musí být peníze. Takže ta horní, to finančnictví nahoře sleduje prostě hodnotu toho zboží, který ta společnost vyprodukuje. Čili vyrábí fabrika hrníčky, tak neustále hlásí, kolik těch hrníček dáváte. Jo, kolik, jaká je hodnota toho, co ta společnost vyrobí. A ne, aby to bylo... Ale jak to určí? Tak to, to donesou právě... Dneska počítače, donesou ti zástupci do té horní sněmovny. Tomáš Sedláček. Aby se zjistilo, kolik, jak je bohatá ta společnost. Ale ty ceny se hlášou od boku, to není pravda. Ale nejde, když se bavíte o monitoringu nějakého obratu, formulem daně, přiznání. A jaký daně, v TESO nejsou žádný daně. Daně, přiznání, jako jak dneska... Neexistuje daně, přiznání v TESO. Nejde, ne, ale já říkám, že dneska existuje, ale nerozumím, jestli je v tom nějaký rozdíl. Že vy se stejně nakonec bavíte o tom, že je třeba monitorovat prostě objem nějakého hrubého domácího produktu a od něj... To je pak hrubé domácí produkt. Víte, co to je hrubé domácí produkt? Je smysl. Tam se počítají bankovní operace, protáčení peněz, tam se nic neprodukuje. No, tak vy jste se teďka možná neschodili... To je švýto číslo, tady do toho. Tak, já vám to neberu. Já s tím jako nechci nějak moc polemizovat, ale jako to někteří teda ocení služby, někteří je finančně neocení. Dobře, tak tam bude nějaká disproporce. Služby oceňuje ten, kdo je poskytuje. Ale peníze zvlášť se na ně netisknou. Tam se do služeb ty peníze protočí, nebo ten se poskytuje. Služby si koupí zboží za ty peníze. Já vím, ale to by byly peníze na ty peníze. To bychom se na služby mohli domluvit a vytisknout na to peníze, jo? Tak to by byla inflace. Já si myslím, že 40% lidí je zaměstnáno ve službách, tak 40% prostě bude bez peněz. Vy si vyděláte, jdeme k tomu dneska 100 korun, jo? Na to 100 korun si můžete koupit, já nevím, jít holiči. Ale nechtěl jsem říct, na to 100 korun si můžete koupit chleba, jo? Ale taky můžete jít napřed holiči, protočit to přes tu služby, jo? A ten chleba si potom koupí holič a vy si koupíte za jinou 100 korun. Rozumíte mi? Čili tady budou dva chleby za 100 korun, jeden pro mě, který si koupím přímo, a druhý si koupí holič, protože já jsem zaplatil za službu. Jsou to peníze, jo. Ale kdyby se já mu zaplatil službu a on si nekoupil chleba, jo, tak si za čemu by ty peníze měl? Já stále prostě pořád nerozumím tomu, jaký rozdíl je mezi těma penězma jedněma a těma druhýma. Tak znovu, řeknu to po třetí. TSO je tolik peněz objevů, kolik je na trhu zboží. Totalitní systémy, to jsou všechny současné systémy, je peněz objevu víc, než je zboží. Honzo, ale zase jsme závislí na tom monitoringu, vzhledem toho, že vám někdo vykazuje, kolik zboží je v tuto chvíli. A myslíte, že penězokazec nepotřebuje monitoring? Tam je větší administrativa, než bude v této. Zloděj taky musí mě přijelet o to, kolik si nekradne. Vím, ale jenom se mi nezdá, že to řeší ten problém. No samozřejmě, že to řeší. Jak to se vám v té spodní sféře, ten, kdo to bude chtít nabourat, tak nevytvoří fiktivní zboží, nepošle vám informace a vy jste na hraně? No tak samozřejmě, když někdo podniká a produkuje zboží, jo, tak on svým způsobem se u té obce nehlásí, to je zase systém. Nebude tam to Polánek, no, bude tam to Polánek. To je zase systém, ta obec registruje, kdo podniká, protože ten, kdo podniká, potřebuje výrobní prostory.